так злих і парк найгасті лазок, терон знам утехов. Добрий день. Мав милу příležitost dnes вам představit své milé hosty, paní Martu Kubišovou, zpěvačku. Добрий день. A uměleckého ředitele a zároveň majitele divadla Umgeld, pana Milana Hajna. Také dobrý den. Dobrý den. Já teda řeknu, že se známe dlouho, takže asi si můžeme tykat už hned na začátku, aby to nevypadalo, že jsme tak familiární, já to teda nemám ráda. Určitě přijdeme i k tomu, že vlastně jednáme a mluvíme o muzikálu, proto jsme vlastně sem dnes přišli. Je to muzikál Touha jménem Einaudis o Sidonii Nádherné. Nedávno vyšla známá kniha Sidonie Nádherná, úžasná kniha od paní Wagnerové, takže mě se dostala do rukou dříve, než jsem tento muzikál viděla. Já sama už jsem ho navštívila, mohu jenom doporučit, to je úžasný. Milane, řekneš nám něco o tom, jak muzikál vznikal a jaký byl vlastně nápad vůbec Sidonie přiblížit divákům? Tak úplně na prahu tohohle. Dnes můžeme říct zdařilého počinu, bylo moje velké přání obdarovat přítelkyni Martu Kubišovou něčím, co bude mít skutečně platnost a jaksi svou cenu. A měl jsem hlavně původní komorní muzikál napsaný na tělo Martě Kubišové. No a oslovil jsem sestru Martu Skarlantovou a ta vlastně vyrukovala s tímhle námětem, s osudem výjimečné ženské bytosti Barunky Sidonie Nádherné. A dospěli jsme k závěru, že máte s ním hodně společného, že by to byla trefa. No a pak, jak se ten projekt vyvíjel, začal psát na tělo Martě Kubišové, tak se zrodila potřeba oslovit mladou baronku, protože ve vzpomínkách té zralé baronky naší Marty se objevuje její mládí a tam jsem se trefila, Marta velice přitakala na Anetu Langerovou. Takže se to oběma psalo na tělo. Je pravda, že já tady vlastně mám v rukách program a vy spolu krásně vlastně se doplňujete i na představení hlasem, ale i vzhledem, bylo to moc krásné. Já se zeptám to, co vlastně mě napadlo, když jsem ten muzikál viděla já osobně. Je nějaká paralela mezi Karlem Krausem a Sidonií Nádhernou a Milanem Hajnem a Martou Kubišovou? Tak Karl Kraus byl určitě nejdůležitější muž v životě baronky Sidonie Nádherné. Oni se poznali, Krausovi bylo 40 a Kraus umíral po 60 a byl to vlastně celoživotní velice krásný vztah. No my s naší Martou se taky známe už přes 20 let. No. Na rozdíl od Krause a Sidonie nejsme vášnivý erotický vztah, no. Jsme nejbližší přátelé, ale je taky dlouholetý ten náš vztah. Ale my jsme zapomněli jenom říct, že autorem hudby, která je velice podstatná, jde o muzikál, je jeden z kapelníků, Marta má dva kapelníky, Petra Maláska a Karla Štolba, tak to je ten Karel Štolba. Já bych se na to zeptala, protože já jsem se ještě chtěla vrátit právě k tomu, přede mnou je ukázka CDčko. S tím, že já jsem byla překvapená, že ta hudba opravdu mě oslovila, jak hudba, ta texty. A je velmi zajímavé, že se vlastně podařilo Martě sestře vlastně dát do obsahu celého muzikálu vlastně do té synopse celý děj a celý příběh krátkosti a přesto je to velmi poutavý muzikál. Není to vlastně, ale spousta vlastně lidí, kteří ani neví nic o Sidonii Nádherné, se vlastně v krátkosti o jejím osudu můžou díky muzikálu dozvědět. A ta hudba samozřejmě mě také nesmírně oslovila. Martičko, viděla jsem, že se ti to, teda já jsem to aspoň slyšela, zpívalo se ti to krásně. Jo, zpívalo se mi to krásně, ale půl rok, který jsme se to učili, tak na přeskáčku, tak jsem skutečně nebyla paní svého času. To jsem měla pocit, že to nezvládnu a že je to hrozně těžký a že mi v podstatě k 70 nám žárovali takový kukačí vejce, víš. Ne, ale my jsme, myslím, na Martu šli fikaně, dostala dosti se, jak sama prozradila, k těm sedmdesátinám, ale obklopili jsme ji opravdu mládeží. Tam jsou dva báječní mladí kluci, další mladí kluci, režisér, takže Marta byla obklíčena mládím a to jim, myslím, to povalu, že? Ano, a musím říct, že opravdu jsem se v životě při žádném učení, a že už jsem teda muzikál jeden měla za sebou, ale tam jsem v tom Weberově muzikálu jsem byla sama, tak musím říct, že jsem se v životě tolik nepobavila a nenasmála. Tohle to je parta lidí úžasná. To bylo to vidět na tom představení, bylo to vidět, já to můžu potvrdit, já jsem vás to okoužila. Ale to je výjimečné, já si myslím, že jsou to fakt opravdové kouštýřky, protože jejich zpěv odráží
stav duše, řekl bych, velmi vznešeně. Zpívá a hraje nám spousta lidí, dobří řemeslníci, ale Kubiška a Aneta, to jsou kumštyřky. No, ta Anetka skutečně se umí prolnout, opravdu. No, ta symbioza tam byla cítit, opravdu mě to se velmi líbilo. Já ještě navážu na tvoji postavu Karla Krause, protože to bylo pro mě překvapení, zvládl to neuvěřitelně. Já myslím, že právě asi díky i tomu vašemu vztahu, ne? Osobnímu. Ne, on ho, pan režisér, strašně tejná. Když jsem byl jeho ředitel a najel jsem ho vlastně na té práci, tak mu nedaroval nic. Já se vlastně vracím v roli po 20 letech. Vstupuju v recitálu Marty, ale tam jsem sám zase dál jako roli vytvářím po 20 letech. A byl jsem dost zablokovaný, protože jaksi to ředitelování člověka zaměstnává od rána do večera. Tak teď jsem musel přestřihnout a začít žít tím Krausem. Ale Kraus měl židovskou krev, ve mně koluje. Kraus byl famózní novinář, já jsem novinařinu původně studoval, Marta chtěla, abych byl Krausem, sestra to pro mě psala, režisér si mě vybral, tak jsem zapnul síly a děkuju ti za to, co říkáš. Je to tak, já si myslím, že tento pořad je tedy o cestování hlavně, ale právě díky tady tomu muzikálu my můžeme si trošku zacestovat časem, protože bych ráda pro diváky vlastně přiblížila vůbec tu dobu. Datum narození Sidonie Nádherné bylo v roce 1885 za Rakouska-Uherska. A co jsem se tak dočetla, co se i vlastně z historie člověk uvědomuje, to nebylo šťastný datum narození. Kdo se narodil v roce 1885, pokud se dožil nějakého dospělého věku, tak ho čekala minimálně první světová válka, druhá světová válka a ten osud Sidonie se bohužel završil právě rokem 48. A chci navázat vlastně určitě, proto je ten muzikál vlastně psaný i pro Martičku, protože kdo jiný je symbolem boje proti komunismu, než právě Martička. Ale to se ti jenom zdá, no. No v té umělecké sféře určitě, Marti, a právě si myslím, že ta silná osobnost té Sidonie je vlastně paralela, pro mě aspoň já to tak cítím, jako naprosto pro mě paralela silné, charakterní a charismatické osoby. Já už tě znám taky nějaký pár, tak to můžu říct, že i za sebe, ze soukromého života, že málo kdo vlastně je takovým symbolem, ale je i tak ve skutečnosti. A ty tak seš ve skutečnosti a proto to asi i tak působí to muzikálu. Obě dvě, Marta i Sidonie, jsou bytostně svobodné. Ano. Řekni nám právě, to je strašně důležité, aby se lidé představili vlastně, jak říkám, já jsem byla překvapená, jak strašně málo lidí Sidonii vůbec zná a určitě po tomhle pořadu si doufám vygooglujou Vrchotovy Janovice, její rodiště a zároveň samozřejmě samotnou Sidonii Nádhernou, protože pro spoustu lidí vlastně si myslí, že ona byla vlastně nádherná, ona je krásná, když nomen omen někdo se jmenuje Nádherná, ale ona se tak opravdu jmenovala, to musíme zdůraznit, ona se jmenovala Sidonie Nádherná. Otec se jmenoval Karel Nádherný. Tak řekni nám jenom o té postavě na závěr ještě toho, aby jsme si představili, kdo to byla Sidonie. Tak Sidonie Nádherná byla poslední majitelka zámku Vrchotovy Janovice. Byla to opravdu pozoruhodná, svobodomyslná bytost. Vyšlo už pár kritik na naše představení, ne všechny byly jednoznačně lichotivé a ti, kteří nám dvakrát nepřitakali, nám právě zazlívali, proč vůbec hrajeme o někom, kdo nic nedokázal. Já s tím zásadně nesouhlasím, protože stát se opravdu bytostně sám sebou, prožít svůj život naplno, po své, to je myslím velký kumšt, to je snad cíl, nebo mohl by být cíl každého z nás. A to ta Sidonie skutečně dokázala. Ona tedy nevytvořila žádné dílo, i když ten park, nádherný park v těch Vrchotových Janovicích je tam dodnes vlastně po ní a je to její dílo. Někdo říká, že to byla hlavně můza slavných mužů, Švabinský maloval a miloval, Krause, Maria Rilke, Kraus, to je důležité, že byla u Rodena v Paříži. Za první republiky, jak si byla navázána také na prezidenta Masaryka, s kterým byla v kontaktu asi jeho rodinou. Byla to opravdu pozoruhodná osobnost, která k sobě ty výjimečné mozky dokázala připoutat. No tak to by byla mimochodem Olga Havlová v povědomí národa, kdyby si nevzala Václava Havla, tak by to byla zcela neznámá bytost, ale osobnost by to byla stejná. To se přihodilo, že se Havel stal prezidentem a ona vstoupila do povědomí. Tak Sidonie Nádherná stejně, promiň mi ten příměr, jako Olga Havlová, byla ale jedinečně sama sebou.
A byla to dáma. Tak. A tím bych to uzavřela, tohoto téma. A tak je pro mě i, já jsem bohužel neměla to štěstí, Sidonii znám zprostředkovaně, ale znám Martičku. A myslím si, že není nikdo pro mě synonymem jako dáma, než je Martička. To ti děkuji. Ale tak to je, já to cítím a říkám to tak, jak to cítím a těch dám, protože jsi jmenoval i tu Olgu, je a ztrácí se v naší společnosti, protože jich je čím dál méně. Pro mě Martička velká dáma. Děkuji. Pro mě odjevš. Se dá prochází duší svou v tajemných zákoutích ozvěnou. Slyším znít všechen svůj pláč i smích. Hledím s na to bláznovství, pak na náhlý sten mého manželství, tím, že vím,